Ladies and gentlemen, welcome aboard. Ready for countdown. Yeah. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Everybody, get ready. 'Cause here we go, rock steady. Takže provozovatel Vocásek, atrakce Bobová dráha, Jurský park. Pojedeme Ondra Vicejzy za chviličku. S Čukr myslí víc. Že bych zase musela. Ale ne. Já jsem to sdělala schválně. Čau, byl jsi na markétě? Jo, byl, ale až neděli. Jo, ale tam to bylo nějaký... Co? V neděli už se bouralo, ne? No, v neděli ještě ne, až po večerek. A... Ono v sobotu pršelo a já jsem byl mimo Prahu. Slyšíš na tom extrémně jak řvou? Jo, ale nechápu, jak jsi. Já taky, že jsi tam zkusli. Tohle by tam úplně, říkám, že ve fotku tam by se mohl spát. U toho bych se dokázala vyčistit i zuby. Takže pojedeme super čupr easy a Jurský park Bobová dráha. Dále letí čopice. Takže pozor, jedeme, rozjíždíme to. To byla Bobová dráha. To je to docela se. Konečná vystupuje.